Tak. Je tady pan Odvárka? Je v plný parádě, to mě těší. Tak se tady podíváme na nějaký zprávy. Oprava chodníku 19.8. Nekonečno až nekonečno. Takže aspoň ani nervák, abyste tam nebyli nevhod. Tohle je taky dobrý. Čekám na zastávce na autobus. Autobus přijde, já nastoupím a z pusy mi vypadne dobrý den, tady Rauchnerová. To už má z práce chudák a pod ní Šárka píše, já mám podobný zásek. Chtěla jsem se objednat na gynekologii a vypadlo ze mě dobrý den, školní družina Habartov. Všichni zaměstnanci musí přestat brečet před návratem do ordinace. Spíš pomůže odborník, než cedulka na hajzlu. To je poměrně krutá organizace teda. Z tohoto auta není třeba věci krást, stačí zavolat na telefonní číslo nebo poslat SMS. Tady taky, tohle je na výtahu a tady je napsáno, pokud máte potřebu něco dloubat, tak se prosím dloubejte v nose a nedloubejte návod na obsluhu. Každá výměna cedulky stojí 100 korun. No a to by bylo všechno.